Ten, kdo říká, že nehoní, tak honí dvakrát denně. Baví mě na tom prsa, šlachy, kozy a čuráci. Ty vole, já jsem ocelovej. Ej, jsme nasrali kuchaře, ty vole, to je ono. Kurva, to pálí najednou, ale. Jeden z nejúspěšnějších českých ilustrátorů všech dob. Zakladatel prvního ilustrátorského studia v České republice, Dravec. Člověk, který v naší show objevil schopnost, o které neměl ani ponětí. Dnes přišel svou odolnost otestovat Vladimír Strejček. Ahoj Vladimíre, nazdar, kocoure. Já bych se tě rovnou zeptal, jak jsi na tom s vocasem. Mám ho staženej mezi nohama. Já se na to ptám, ale protože od rána, teď jsme se o tom bavili. Já už od rána vím, do čeho jdu, vlastně teda, jako myslím si, že vím, ale tak jsem z toho takový trošku celá rozvrkočená. No a jak jsi na tom vlastně s pálivým jídlem, jako obecně? Hele, nějak, já tomu úplně jako nějak neholduju, nepotkávám se s tím. Takže s ním nějaký extrémní zkušenosti vlastně nemám. Ale jak jsem říkal, ale jak je možný, že tady hodím šavli, pak to bude bolet tebe. Jsem ochotný to podstoupit. Jasně, takže když začnu brečet, tak jsem vlastně jako totálně prohrál celou tu sérii minus 10 jako plus 10 dílů. Jako měli jsme tu mínu, což je 17-letá tiktokerka, teda 18-letá, ta to dala celý. Tak. Dala to, jo. Bys byl jako asi horší. Tyhle, když to dávám tak... Mína, to musím dát taky. Míno, tak s myšlenkou na tebe. Výborný. Zatím pohodě, zatím nepálí, ne? To je past, viď? Ne, to není past. Tyhle, to bude něco takový to, že za 10 vteřin odsaz, ty vole, já se tady posedu. Okay. Hele, já bych začal zcela neotřele, na to se tě nikdy nikdo nezeptal, tvým mládím. Protože ty jsi nebyl žádný svatoušek. Dokonce bylo já jsem se doslech, že jsi byl jako členem gengu. A mě právě zajímalo, jestli to byl regulární gang, nebo to byla taková ta městská parta. Ježíš, to jsem někde asi vypustil, já už vím kde, to bylo jasně. To zní hrozně kretensky, gang, jako. Není to tak, jo. Hele, byly nějaký partičky, takový to, že jsou sídlišní partičky, já jsem kluk ze sídliště z Malešic. Byly tam takový různý věci, kde se v dětství, nebo v mládí, mým kdysi dávno, v určitých partách dělali nějaký věci, které bych dneska nejradši před svýma dětma neříkal. Ale zas na druhou stranu s nima o tom docela dost otevřeně mluvím, protože vždycky vlastně jim dávám nejradši špatný příklad sám na sobě, aby věděli, kam to vede, že jsem schopný jim to popravdě říct, co se stane, když uděláš to nebo to. Takže jako jo, byl jsem v té naší skupině lidí, tam, kde jsem vyrůstal, tam to nebylo úplně růžový a děli se tam věci, které nebyly dobrý. Protože ty jsi říkal, že vlastně jako spousta z těch lidí z té tvojí party buď skončilo snad v kriminálu. Skončilo, nebo... jo, hodně jich sedělo, nebo pár jich jako, je mrtvejch. Kdy byl ten okamžik, kdy ty ses jako dal na jinou dráhu? Jako byl to nějaký významný okamžik, že jste třeba zabili sousedku, nebo chtěl někdo zabít sousedku, nebo to bylo jenom tak? Jak to víš? Sorry, já ale jsem... seš mrtvej, chápeš to? Já mám to zastavíme vytočení, ale všechno smažem prostě to. Hele, ne, co, kruciální moment byl ten, když jsem se dostal na holarku. Když jsem se dostal na holarku, když jsem teda předtím chodil na nějakou takovou výtvarně uměleckou školu do Čakovic, ale to jsem ještě furt, to jsem do toho tak nebyl potopený vlastně až po uši do nějaký, vlastně do jiných zájmů. A potom, když jsem se dostal na tu holarku, já jsem se tam dostal pozdě, to vlastně to mi bylo nějak něco mezi 17 a 18, tak tam, jak jsem přestoupil, tak se mi úplně otevřel jiný svět, úplně jiný typ lidí, jiný přemýšlení, jiný hodnoty hlavně. A to mě vlastně docela to zachránilo, protože jsem najednou musel začít kreslit, takže jsem najednou odpoledne nezevloval na sídlišti. Tam největší problém byla nuda, že jo? Nuda emituje nejvíc... Zvlášť v Malešicích. Přesně, znáš Malešicích, když znáš to tam. Takže prostě nuda v Malešicích tě donutí prostě vymýšlet, co jako. A když říkám, když tam žiješ x let, tak pak už vymýšlíš, čím dál víc to hrotíš. A já jsem najednou prostě začal mít jiný zájem. Já jsem začal si prostě fakt jako hodně kreslit, anebo si číst. A ty lidi, kteří tam tenkrát kolem mě byli, ten jejich mindset mě nastavil úplně jinak. A pak jsem potkal svoji první holku vlastně, první velkou lásku, Lindu Urbánkovou, a ta mě z toho úplně skvěle jako vyrvala tam, že najednou prostě, no holka, no, tak jako začneš mít trochu jiný zájmy, že jo. No, tak
to byl taky takový. Takže děkujeme jako Lindě Urbánkové teda. Nebo děkuješ? Já jsem ji vlastně nikdy tak nepoděkoval, ale taky bych jí teda chtěl tímhle tím způsobem poděkovat. Děkuji ti, Lindo Urbánková, myslím, že jsi mi zachránila prdel. Zatím to nepálí. To bude past. A mě by vlastně zajímalo, jestli jako, když řeknu gobelíny, tapisérie a masturbace na hajzlu, jestli by se tak dala shrnout tvoje... Moje první střední škola. První střední škola. No já bych to líp neřekl, člověče. Možná to pořadí bych trochu převrátil. Ty jako masturbace by třeba šla moje děti, jako... tak každopádně... Jo, samozřejmě. Víš co, tak já jsem chodil do školy, kde jsem byl jediný kluk. Právě proto se na to ptám, protože já jsem jednu dobu chodil na obchodku a chodil jsem tam, byli jsme tam dva kluci mezi 25 holkama. No. Takže mě zajímá, jak ty jsi to měl. No já jsem tam byl, jako nebyl jsem jediný kluk ve škole, samozřejmě tam byly různý ateliéry, ale byl jsem jediný kluk, který byl v ročníku, v tom mým ročníku. Já jsem dělal textilní výtvarnictví, to znamená, já jsem dělal gobelíny, tapisérie, dělal jsem vlastně napínal jsem si na takovej rám osnovu, tam jsem projížděl ten útek doleva doprava, dělal jsem různý vlastně šikmý rypsy, takový rypsy a tak dál. A z toho jsem dělal nějaký věci, který a dneska zpětně nechápu, jako co jsem na tom viděl, ale vlastně špatný to úplně nebylo. No takže když jsem tam byl sám prostě s holkama, no tak hele, já jsem nastoupil do prváků, kluk, který mu bylo 15, vypadal na 12. Což teda neznamenalo, že jsem neměl svý touhy a potřeby, já nevím co všechno. Ale tak jsem tam chodil s holkama, který byli někde daleko přede mnou. Prostě, jo. Já jsem tam přišel, já jsem nějaký Vladimír, tak jsem měl asi 150 cm, tuším, že jsem byl nejmenší nebo druhý nejmenší snad. Tak si pamatuju, že to jsem byl, to tam přišel Martin Etlich s Bošinou, tam přišli, to byli kluci z vyššího ročníku. A přišli oni a první, co se mě zeptali, tak říkali, nazdar Vladimír, na ní jméno, nebo nevím, to už, nebo ne. Řekli, tak co, už si dneska honil na hajzlu. Víš co, ty úplně, já myslel, že se rozteču a že zmizím někam. A to byl teprve začátek z jejich strany, tím to teda taky pozdravuju kluky. A ty holky jakoby mě nebrali na vědomí vůbec. Já jsem pro ně nebyl vlastně, já jsem asi nebyl kluk nebo nějaký chlapík pro ně, protože oni řešili chlapíky, kterým bylo 18, 19, 20 a víc. Samozřejmě, i když jim bylo 15. Ale já jsem se na to ptal, protože já jsem vlastně zažil něco podobného, že jsem taky byl jako ještě s jedním kámošem a zbytek byly holky. A já jsem si taky říkal, že to je jako splněný sen. No ale ve finále jsem zjistil, že mě spíš začalo hrabat, protože jsem se s nima bavil o make-upu, jak tam začneš s nima jako trávit. Přesně, jako. Přesně. A hele, já jsem se normálně jsem zjistil, třeba po roce jsem se začal stranit ženský přítomnosti, no, protože jsem toho měl plný zuby za ten den v té škole. Přesně, to chceš pořádnýho tak, chlapa. Prostě. Přesně tak. A tak já jsem jezdil za kamarádem, za Ondřejem Neumannem, jsem hezky jezdil na Zahradní město hrát, prostě jsme hráli deskový hry a hráli jsme u ní tenkrát prvního Mortal Kombata, že on měl Pentium 100, prostě to bylo jako, to byla mašina. A také jsem za ním jezdil 4x týdně, až otec jednoho dne, on byl, můj otec kdysi byl takovej prostě nesmírně jakoby mačistický jakoby chlápek, jakoby Zimbaba chlap prostě, že jo, který mi hned prvá kuzek, až budeš chtít nějakou holku s ní chodit, tak mi půjč na 2-3 dny, já jí průbnu a pak ti řeknu. Já jí zaučím, jako. Přesně tak. A otec, když jsem taky jezdil za tím Ondřejem nějakou dobu, tak za mnou přišel, to si pamatuju, že jsem byl jedinkrát v životě, kdy projevil nějaký zájem tenkrát o nějaký mojí soucno vnitřní a řekl, Vladimíre, nechceš mi něco říct? Jezdíš pořád za tím Ondřejem, hele, já se s tím nějak poperu. Říkám, a teď mi to došlo, jako, říkám, ne, tati, ne, opravdu, já se na ním jezdím hrát hry, pak mi došlo, co jsem to řekl, jo. A on, jasně, Vladimíre, OK, no v pohodě, jasně, no, hry, dobře, chápu. No, ale chápu to, OK. A teď si můžu vybrat, teda jo? A teď už si můžeš vybrat, protože jedna pálí, jedna nepálí. A já nevím, která to je. A jedna je taková přismažená a druhá je zelená. No právě, a teď. Tak pojďme na to, hele. To dáme, ne? Dáš to? Až ne. Jo, už to cítím. Musíš být zvyklý, ne? Já myslím, že na tohle si nezvykneš. Ještě je dobrý. Kurňa, kuci, vy to umíte dělat. A nemáš nějakou palivou omáčku na to? To můžeš chvilku. Často s tím backstage, že tady jen počkej. tak jsem se zase trochu odostal. Hele, ty máš zajímavý jako mix kořenů. Z jedné části vlastně ty jsi, nebo z jedné části tvojí rodiny, ty jsi 100% Pražák. Jako z rodiny Klasnů.
která tady snad stovky let žila v Hostivaři. A z druhé části ty máš prvky, pokud vím, Rusů, Slováků, teď se musím teda podívat, Maďarů. Maďarů a severních Poláků. Ty vědy, jsi připravený. Děkuju. Jesus. Začínám se bát, co na mě vytáhnej za chvilku. To si počkej. Mě by zajímalo, jak ty vnímáš jako ty kořeny. Jestli tě to nějak ovlivňuje v životě, anebo třeba ve tvorbě. Mě to maximálně ovlivňuje v tom, když se bavíme s dětma, nebo v tom smyslu, že já chci, aby měli co nejvíc otevřený hlavy. A takže vždycky jim jakoby říkám, když jsou konfrontovaní zvenku s jakýmakoliv nějakým nacionalismem, extrémním nacionalismem, rasismem a tak dál, tak se s nimi o tom bavím i v kontextu toho, že říkám, hele, jako co, když jsi někde, oni se mě Meda třeba ptá jako na čistá rasa, co to je, říkám, no to neexistuje v podstatě, jo, protože jsme všichni takový mix, říkám, hele, tady u nás, jako ta naše česká kotlinka, ty český nácíčkové, jako jo, přitom jsou to původně v podstatě jako jakoby gojové, pak do toho tam prostě vstoupily další tady ty rasy a tak dál. Oni jsou hrozně čistá rasa, která je ale, aniž by oni to věděli, nebo si to uvědomovali pár generací zpátky, tak namíchaná, že to je směšný, vždycky je to strašná sranda. Tak vlastně tady jim to připomínám, mě to třeba přijde vtipný, že vím, že nějaký moje předkové někde v Maďarsku byli z kmene, který se jmenoval Tunegové. To mi připadá, jak z nějakého, rozumíš, jak z nějakého fantasy prostě jako komiksu. Takže tady vidím prostě původního strejčka x generací zpátky jako nějakého prostě Tunega. Vlastně, tyva, to zní, jo. Takže jako strejček, dobrý, ale Tunega. To chceš být Tunega, jako jo. Takže tam byli nějaký Tunegové a jaký oni byli, že mi to kdysi jako babička vyprávěla, jo, Tunegové, prostě to byli nějaký sedláci z Maďarska, nějaký takový velký chlapíci a tak dál, pak tam byli ty východní Poláci. A myslíš si, že je jako důležité jako obecně teď asi jako znát ty svoje kořeny, že, protože ty to třeba znáš jako dost hluboko a většina lidí to třeba jako neví ani dvě, tři generaci zpátky. Jestli si myslíš, že toto člověka může ovlivnit nebo jako... Spíš to může být zábavný, nebo tak jako, nebo máš potom jako dobrý icebreaker, když balíš holku na baru, ne? Tak prostě... Tak máš o čem povídat. Můžeš vařit z vody a říct, hele, ty, mano, a teď to jak jako na něco navázat, a že třeba nějaký můj prapraděd prostě má zápis někde, tyjo, jestli to je, já nevím, jestli to je u Tigra nebo kde v nějaký hospodě, že tam vypil nejvíc piv za den, jako asi 105 nebo kolik. 105? Tak, no, prostě úplně nějaký nesmysl. Takže že to tam je někdy v roce 1905, 1910 někde zapsaný jako a tak dále. To jsou takový dobrý věci. To jo, já přemýšlím, jak to dál. Tak ho nevypiješ. Já taky si myslím, ale dal to. Tak. Tam je to zase nazelenaný. Tam to zelený bylo. Začíná matika. Takže já zkusím tohle, jo. Počkej, a teď to já nevím, jestli to máš to samý. Určitě si šák na to, co nepálí. To je jasný. V případě, můžem přeskočit, nebo jdeme do toho pálivýho, jo? Taky nepálí. Asi došlo nějakému omylu v Matrixu. Nebo produkci došly peníze na koření. A nebo možná to zjistíme za chvilku. Lepší, než jsme si mysleli. Teď půjdeme do takového bulvárnějšího tématu, jestli ti to nevadí. To... Jseš boží normálně, tak pojď do mě. Mě by zajímalo, jak se dá vydělat 100 000 korun za 5 minut práce? Já jsem to jednou někde vyprávěl, že to za mnou přišel tenkrát... Marek Prchal s Lukášem Plíhalem, to byla v jednu dobu taková super dvojka kluků. A chtěli po mně maskota pro Sasku, koníčka, která se jmenoval Saska, jako nějak jako pracovní název. Ty přišli za mnou teda do práce, že jo, úplně. Já jsem si myslel, že jsou nějaký, že to je skrytá kamera. Do dneška si to pamatuju velice dobře. To bylo ještě, když jsme měli jako s Dravcema studio dole v Nuslích. Ty tam kolem mě jako lítali prostě a teď, a nazdar Vladimíre, my jsme s tebou chtěli vždycky mluvit a tohleto a teď jako, fakt jsem si myslel, že to je nějaký jako napředem domluvený panoptikum a přísám buď, že jsem se koukal, jestli někde je nějaká skrytá kamera, to fakt byl neuvěřitelně bizarní zážitek. Jaký to bylo rok nebo obecně jako? To je minimálně 90 nebo? 10, 15 let zpátky určitě, 12, 15 let. Jestli jo. Třeba ještě běžely ptákoviny. To je možný, ty snad běžej furt, ne? Já nevím, já to neviděl. Každopádně prostě přišli, já jsem udělal nějakou kresbu, nějakou skicu, fakt hrozně rychle, úplně easy jsem si s nima sedl, řekl si, oni chtěli, hele, koníček, bude mít nějakou hřívečku, světlou, nějakou plavou, tam zelenou stužku prostě,
Jo, nahoď nám to, já to nahodil. Tenkrát jsem to ještě nahrál, jestli možná snad jako ne, na disketu ne, to už bych to z toho dělal velký old school, ale není z moje na flešku. Ale na CDčku třeba. Na CDčku jsem to zpátky vypálil, že jo, oni to odnesli, no a pak mi řekli, hele, viděl to Hušák, to byl tehdejší vlastně šéf Xasky, řekl, že se mu to moc líbí, chtěl by to, kolik za to chceš, a já jsem fakt jako ze srandy řekl, ale kluci, nevím, třeba 100 000. A oni dobře mi se ho zeptáme, tak no a za hodinu volali, že to bere. Takže já jsem to pak opravdu, to byly strašně extrémně rychle, extrémně snadno vydělaný peníze, které se samozřejmě hodili, určitě jsem je hrozně dobře utratil. To jsem se chtěl vlastně tak trošku zeptat, co jsi s nima udělal. Jako jestli to... Hele, co jsem s nima udělal? Asi jsem je vrátil zpátky do dravců. Já to takhle mám, já vlastně jakoby si z dravců beru, mám nějaký že, plat, který mi běží, si z toho beru a cokoliv je navíc, cokoliv já vydělám, nebo se v těch dravcích vydělá, to jde všechno zpátky. A jak vlastně jako rozlišuješ sebe jako umělce a sebe jako ředitele vlastně dravce, nebo jsi tam napsaný jako ředitel, pokud se nepletu? Jo, ale takhle to úplně jakoby neberu. Nevnímám no se jako, jenom, jako ředitel. Tak jako ředitel má, musíš dělat nějaké manažerské role, nebo to deleguješ někam jako? Něco je delegovaný, něco, některé věci tam v podstatě, teď co tam dělá Lucie s Kocourem teď jako produkci, hlavně ještě s Haninou, tak už si myslím, že spoustu věcí rozhodují oni a i za mě, protože ví, že než já bych si k tomu třeba dokopal, že jsem jsem prokrána pále, prostě krále úplně jako občas časově někde mimo, v jiném časovém pásmu asi žiju, tak to rozhodují bez mě. A pak, když tam je nějaký kruciální rozhodnutí, tak tam je demokratická diskuze, že já se těch lidí ptám. Dokonce jsou až někdy tím zaskočení. Víš, že častokrát někdy lidi jsou radši, když já to rozseknu, protože přece jenom je to moje zodpovědnost, ale ptám se, no a někdy to rozseknu, řeknu, hele, uděláme to takhle. A troufám si, to občas vždycky obhájím to tím, že hele, sorry, ale přece jenom dělám to 20 let a víc, asi jako už vím. A když to dopadne špatně, je to na mě, že jo, jako, no. Mně se líbí tato, jestli to je barbecue trošku, ta hnědá, jo, ta hnědá, tak, jo, tak jako to. Ale já si myslím, to, že jsi zase... já jsem schopný projít až k finálnímu boostu v podstatě jako, mám si takový kliku. Takže jdeme do toho. To je jako, ale klidně, pojď. Tak ta startuje už ze začátku. Jsi vlastně vědec amatér, by se dalo říct, jo? To nevíš ani, že? Protože mě by zajímalo, jak pokračuje tvoje práce na evoluci fyziky. Co jste spolu autorem s Tomášem Sedláčkem. Ježíš, ty seš připravený, kocoure. No hele, jo, jasně, my jsme tam s Tomášem měli nějakou diskuzi, z toho vzešla teorie evoluce fyziky, jestli existuje evoluce fyziky, protože on řeší fyziku. No, to je dobrá teorie. Já řeším evoluci, jo, jeho to docela jako zaujalo. A jde o to, že jsem tam, jako jsme se o tom bavili a teď jsme začali vlastně řešit otázku, jestli v momentě, kdy vznikl vesmír, jestli bylo všechno hned tak, jak je teď. A teoreticky vlastně nejde to tak, nemůže být. To znamená, že teoreticky, i vlastně momentem okamžiku vesmíru, i vlastně fyzikální zákony musely nějak vzniknout a musely se nějak vyvinout. A jestliže se vyvíjejí, tak v čase musí ten vývoj probíhat. Samozřejmě, že my, že žijeme nějakých posraných 100 let, což v rámci vesmíru není nic. To není ani tohle, to je nic. Tak ale teoreticky třeba i fyzikální zákony se vyvíjejí. Třeba to, jak my dneska známe gravitaci, neznamená, že za 100 miliard let bude gravitace taková, jaká je dneska. Nebo za nějakou, to je jedno, ten časový úsek nehraje roli, že jo. Ale tak jsme tam o tom se bavili, z toho vzešlo prostě, tam vznikly jako zajímavý diskuze. A já jsem to potom, na základě toho jsem si tam tak jako nějak kreslil a malbil si nějaký věci. Takže jsem to zužitkoval pro sebe, jo. Takže ale, tak jako, hele, víš co, v rámci aťasu, kombinace ateliér versus dobrá hudba versus tanec, zpěv, brčko a room, ti vzniknou, to je takový pelmel, to je jako v podstatě, esence kreativity. Esence, kdy prostě, hele, to lítáš tam, seš skvělý fyzik, chemik prostě a tak dál, všecko v podstatě jako. A jenom ještě, než se pustíme do dalšího pekla, pracuješ na nějaké nové teorii teďka? Nepracuju. Ne. Teď se připravuju, já mám mít za 4 týdny zase takový nějaký oldschoolový zápas, takže teď se připravuju na zápas. Jakože to, boxu? Jo, a takže... A nechystáš se teďka, vlastně jsou jako strašně populární MMA, všichni na zdraví? Ne, MMA, hele, v momentě... Ale všichni jdou do klece, jako teďka, jako úplně všichni, jako od reperů přes youtubery. Hele. Ty se tam nechystáš. Jako. Kuchy, ty jsi mluvil tady o Malešicích, že jo, a o těch gengech, gengy Malešic prostě a tak dál.
A tam jde o to, že my jsme se jako děcka vždycky, nebo jako kluci děsně rvali, že jo. Jako fakt, že to se, což je super. Ale my jsme si dali facku pěstí něco a v momentě, kdy někdo spadl na zem, tak byla konečná. Přesně tak, tam se to, jako to máme naopak, stejný. Tam se prostě ten člověk pomohl zvednout a super a dobrý, jo. A bylo jasný, tam se v rámci nějakého alfa samectví a něco bylo jasný, jak jsou rozdaný karty a nazdar. Ale v momentě, kdy někdo leží, nebo prostě tak prostě já, jako představa, že bych měl do někoho, kdo leží, kopnout, že bych uměl dát, jako, že nasadit nějakou páku na ruku, začít do škrti nebo něco, to je absolutně v rozporu s boxem. Box je úžasný v tom, že to je strašně gentlemanský šerm rukama. A tohle já vyznávám, tohle mě baví a přesto prostě u mě nejde vlak. Zase jsou druzí, kteří by namítali, že v MMA si aspoň můžeš lehnout, když to v boxu pořád stojíš a dostáváš do palice, ale to je jako... Hele, já to chápu, já si rád lehnu večer. To fakt jako mistrovství, až bude mistrovství světa v ležení, tak se přihlásím. Je, to pálí. To cítím už teď, že jo? Asi. No, vypadá to, že jo. A je to dobrý. Ježiš, to je dobrý. Mňam. My jsme to trefili, co? Kluci, ale vy to děláte tak dobře. Jako pálí to. Může bych se z toho posral, ale pálí to. A mě by zajímalo, ty jsi jako typ otce, kdyby ses měl popsat. Jako máš takového, co jsi říkal, že byl třeba tvůj otec, takový ten jako pevný jako chlap prostě, co ti řekne, jak to máš dělat. Nebo ten benevolentní prostě, nebo ten jako, co něco dovolí, něco to, nebo ten, který prostě diskutuje. Hele, já si myslím, že být táta je ten jako můj největší úspěch v mém životě, jaký se mi kdy povedl. A už to jako není nic, co, nenapadá mi nic, čím bych to mohl překonat víceméně. A tím pádem já mám jako svoji misi v mém životě na téhle planetě mám vlastně jako splněnou, jo. To znamená, jsou tady děti a ty to potom táhnou tu káru života, si pak potáhnou dál. Takže v mým zájmu je jim jako dát co nejvíc ze sebe, z mých zkušeností, z těch příběhů, aby jim to nějakým třeba, dejme tomu, třeba způsobem pomohlo. Nevím, já nevím, jako jo, co oni si z toho všechno vezmou. Každopádně Meda s Edou opravdu víc, jako já kdybych měl zítra umřít, tak jsem tak můžu spokojený, protože tady zůstanou oni dva a já to mám prostě, mám jako mission complete, jako nemám, když jasně, pak seš ilustrátor, nebo dělám si kresby, nebo dělám si nějaký, maluju si a mám nějaký ambice osobní, ale nic z toho vím už teď nemůže překonat to, že tady mám dvě zdraví děcka, se kterými mám dobrý vztah. A s tím já naprosto souhlasím, protože já osobně i si myslím, já jsem si vždycky dělal prdel z těch lidí, co furt postovali jako ty fotky svých dětí, no, víš, to dělám, na Facebooky, přesně, no. A to, no a teď já jsem jeden z nich, nebo... No jasně, no, no jasně, že, jako, to je úplně jasný. Třeba to je smutná zpráva o tom, že nic lepšího nedokážem, než ty děti. Tohle vypadá děsně pálivě. Vypadá. Vypadá, že jo. Tak zkusíme tohle. Já to proč to foukám, asi aby to mým pálilo. To vypadá, že to druhý bude pálit. Ti říkám, já projdu skrz to. Dáme to. A bylo to dobrý. Kurňa, a kluci, a vy to tady vaříte tak dobře. No jo, to bude pálit, ty vole. Teď úplně mi vyskočila slza. Ty kráso. Ty už to dal? No, to už bude trošku divočejší. Jo, a. Ty vole, já jsem ocelovej. Prostě dobrý. Skvělý. Víš, co by to stálo peněz včera, večera bych zavolal a zaplatil kuchaři, aby nám to uvařil celý nepálí. Ty, nemůžeš něco, jako necháváš věci náhodě prostě, musíš si to dopředu prostě připravit. Jako. Vladimír, teď jsme vlastně dojedli strašně pálivou jako věc. Já brečím. Já to vidím. A ty si prej strkal si nějaké dildo někam, říkala Hanina. Teďka v pauze. Kurva, to pálí najednou. To pálí. Občas lidi nechávají v hospodách, najednou, víš co, hospoda, ty vole. V hospodě najdeš kurva drát občas věci, že se nestačíš divit. Třeba dildo. Třeba obrovský černý dildo, fakt jako půlmetrový, který tam najednou vytáhne ten její tatínek, jako tam najednou smysl. Její tatínek. Její tatínek, tam začali šermovat jako hrozná sranda. A tak udělali jsme competition, jako udělali jsme jako deep throat prostě jako competition.
který úplně neuvěřitelně, k překvapení nejenom mýmu, ale všech jsem vyhrál. Jako chtěl bys mě za holku, věř mi. Takže chtěl bys mě za holku, hele ty vole, prostě jsem to tam ty vole nacpal ty vole celých půl metr prostě, aniž bych se zakuckal. No jo, ale, hele jsem přeci jenom jsem kluk ze sídliště, rozumíš, takže každopádně. To půl metru tě nezaskočí. Půl metru mě nezaskočí. A to jsem ani nebyl na mluvně. Zmalešit se ještě. Přesně tak. Každopádně se stalo se to, že aniž bych to věděl, tak jsem měl na mandlích nějakého streptokoka, kterýho se tam úspěšně mezi všechny došířil. A tomu jednomu kámošovi prostě museli vyříznout za 14 dní mandle, ty vole, úplně jako brutálním způsobem. Jako. Takže ten mi pak jako psal, jako mi hrozně děkoval, říkal, Láďo, ti pěkně děkuju, takže jsem byl prostě, měl infekční onemocnění mandlí, že jo, díky tomu, to se tam rozšířilo mezi všechny, ale jemu to museli vyříznout. No já jsem se teď jako chvilku lek, co mu museli vyříznout, jako. Mandle. Ježiš, to je dobrý. Vůbec to nepálí. A to vůbec nevadí. Mňam, to je dobrý. Ty kráso. Zatím děláš nejlepší reklamu tady tomu podniku. To je jedno, že to nepálí, vole. A je to, to nejlepší. To je boží. Kurňa, kluci, ale vy ty žebírka. Hele, poslouchej, jo. Nejlepší žebírka dělá můj táta. A musím říct, že tyhle ty žebírka jsou skoro stejně dobrý. Ty vole. A to je co říct, ty vole. To je co říct, jako. To jsou prostě tátovi žebírka. Já ho sem vezmu. A teď dáme to pálivý, ne? Zkusíme to, ty vole, to musíme dát. Tak jo. A vynikající. Vynikající. Lehce to, lehce to. To už jako zavání tím bio extra. Jo, jo. Lehce to trilkuje na jazyku. Tady máte pálivý omáčky? Chceš ještě si to trošku dopálit? Já bych to klidně, klidně ještě jako do toho. Jsou to pálivý? Dožavil. Jsme nasrali kuchaře, ty vole, to je horor. To víš, že to pálí, ty vole, přece mu to neřeknu. Já jsem to pochopil, já to žeru taky, vole. Teď trpí, ty vole, on teď trpí, to má za to. Bacha, teď přinese nějaké ultra peklo, vole. Doufám, že přinese něco velice milion plus, jako. Nemáš nějakou omáčku na to? A já už jsem to sněd? Nemáš ještě žebírko? Můj žebírko, pak jim dám falsico. No kurz herství, no prostě na kurze herství se naučíš třeba, jak to, jak se poprasím, když něco pálí. Tady to zasmrkáš. Jo. V jednom rozhovoru ty jsi řekl, že tě baví lidi, prsa, prdele, žíly, čuráci. Šlachy a čuráci. Jo. A co tě na tom baví? To, co jsi řekl. Baví mě na tom prsa, šlachy, kozy a čuráci. To je vizuál, to je nějaký, to je něco, co baví plus minus každýho. Hele, tebe předpokládám asi baví kozy a baví tě asi prdele. Zatím a baví jsi to trefil? Tak. Ty čuráky bych vynechal. Tamhle vaší kameramanku pravděpodobně budou bavit čuráci. Jestli je to možný? Lesba, budou jí bavit žilnatý čuráci, naběhlý žaludi, prostě to jí bude bavit. Tamhle Haninu baví evidentně určitě čuráci a koule a tak dál. Tamhle našeho kuchaře prostě evidentně určitě budou bavit prostě kozy, prdele a tak dál. Prostě to baví každýho a mě to baví taky. A mě to baví i tak moc, že to rád kreslím, protože si můžu nakreslit, co chci. To je hrozná výhoda v podstatě, protože kreslení ilustrace nebo vůbec kreslení jako takový je nějaký další komunikační jazyk. Jo? Máš ty mluvíš pravděpodobně a čteš, jo? A pak jsou tady lidi, kteří třeba neumějí mluvit nebo jsou to a mluví tak, že ukazují, co říkají, že jo? A pak jsou tady lidi prostě, kteří mají tu možnost, a to jsou třeba ty ilustrátoři, že mají další komunikační jazyk, můžou si to nakreslit. Já prostě to, co, dejme tomu, se mi líbí a v nějaký moment to chci vidět a nevidím to kolem sebe, no tak si to nakreslím. Takže dělám a kreslím všechno to, co mě baví, no a baví mě tyhle věci. To baví každýho. Ten, kdo říká, že nehoní, tak honí dvakrát denně. Nejdřív nám tady ležel jenom koláček. V průběhu rozhovoru nám tam přibyl prej milion plus kapsacin něco. 9 milionů. 9 milionů bustík. A na to i tak nám ještě kuchař přidal ještě nějakou echt pálivou omáčku.
Já se těším. Já ne. Kurva, to nepálilo vůbec. No. Já si myslím, že bychom to měli celý přetočit. Já to mírně zvažuju. Každopádně, hele, kluci, skvělý, ale myslím, že byste možná mohli zkusit jako to trošku jako osmažit. Jako. Jedem do finálu, za což dostaneš asi Oscara. Původně jsem tady měl na co si ve svém životě nejpíšnější, ale to je asi jasný. Jsou děti. Co bys vzkázal lidem, jako já říkám hejtrům, kteří jsou takový ten typ lidí, co prostě obecně hejtuje cokoliv, co ten druhý člověk udělá. Jako. Myslím, že je čas, aby vzali svůj život do vlastních rukou. Aby neobviňovali za své neštěstí kohokoliv jiného. A aby zpytovali svědomí, jestli udělali všechno pro to v té dobré míře, v dobrém, aby se měli dobře. Jestliže, protože tam většinou začíná ten rozpor. Víš? Pak bych všem vyřídil, aby si do žebírkova zašli na žebírka. A aby řekli kuchařovi, aby tam kurva dal pořádně pálivou omáčku. A že mě slyší tam vzadu. A... Hele, aby se z věcí neposírali. Věci se občas poserou a oni se pak zase vždycky nějak narovnají, když nejseš idiot. Poslední to otázka. To jsou moudra. Říkej no mi, právě. Já říkám, říkej mi Adolf Werich, ty vole. Adolfe, poslední moudro. Co bys právě naopak, to byli hejtři, a co bys vzkázal těm, nebo poradil, těm, co jdou jako za svým snem. Ve mně se to trošku jako pere, příčí, já nechci nikomu nic radit. Jo. Nikomu nic radit. Každý, hele, ať si to dělá, jak chce. I když něco poseru, tak já když něco poseru, tak to většinou poseru nejlíp, jak to posrat umím. Fakt. Hrozně hezky. Čili, když bych to zjednodušil, když to posereš, poser to, jak nejlíp umíš. Ano, ale hezky. A mile. Jako líp. A mile prostě. A když něco posereš, posral jsi to ty a nehází to na někoho jiného prostě. A řekni, jo, posral jsem to. Já. A neposer se z toho. A ono většinou se to jako vždycky nějak dobře vyrobí. Všechno to je o tom být prostě dobře naložený. Je to o tom mít v sobě klid a mír. A o posrání se dneska asi budem bavit tady ve štábu, protože někdo tady dneska něco posral, nebo ty jsi kluci, železný golem. Ty vole, já vám děkuju, ty vole. Já jsem se toho tak bál. A ve výsledku jsem si tak pošmák, jako jo. To je super. To je úplně... Ale tohle nikdo takhle zatím neabsolvoval, jakože v pohodě. Jakože... Já nevím. By to nepálilo. Tak buď máš... Buď... To vlastně v tobě jako něco... Poslouchej. On je vzadu. No, je tady za rohem. Když jdeš z Karlova náměstí k nám do Myslíkovky, tak tam je okolo Sony taková ta zatáčka. A tam v půlce mají Arabáši takovej jakoby takový bistro. No, vím, kde myslíš. A tam, no, a tam dělají. A tam to pálí. A tam dělají kary, jehničí kary. Pálivý. Kemo. Já tam chodím obden. Já ho mám rád. Jo. Takže jako, rozumíš? V momentě, když... Vladimír, já ti děkuju běžně. Ale boží ženírka, ty vole. Gratuluju všem, že tady jsou v Hall of Flame. Teď tam si je jako nic, ty vole. Jako to... Já za to nemůžu to samo. Děkuju za účast a jdeme na ten roh.